Ahoj, dnes ti ukážeme snadný a rychlý způsob, jak si doma vyrobit pravý jogurt. K výrobě jogurtu budete potřebovat obyčejné mléko a ať se to může zdát zvláštní, samotný jogurt. Mléko by mělo mít pokud možno více tuku a jogurt by v sobě měl mít živé bakterie. Vezměte si malý hrnec a nalejte do něj mléko. Dejte ho na sporák a trochu ho zahřejte. Aby se mléko nepřipálilo, snižte teplotu a neustále ho míchejte. Musíme ho zahřát na teplotu asi 45 až 50 stupňů Celsia. Mléko by mělo být znatelně teplé, ale měli byste v něm být schopni udržet prst. Mléko odstavíme z plotny a přidáme do něj jednu lžíci jogurtu. To by mělo stačit. Nyní vše důkladně promíchejte, aby se jogurt zcela rozpustil. Dále vezmeme sklenice, do kterých naporcujeme naši směs a přiklopíme je víčkem, aby se nám nic nedostalo dovnitř. Nyní musíme naše sklenice postavit na teplé místo, zabalit je do ručníku nebo na ně nasadit čepice a nechat je tam přes noc. Během této doby se stane kouzlo a ráno získáte celý liter přírodního jogurtu. Jen se podívejte, jak je hustý. Jogurt sám o sobě není sladký, protože jsme do něj nepřidávali cukr. Takže si do něj můžete přidat své oblíbené ovoce. Pár lžic džemu. Nebo cokoliv, co chcete. Snídaňové cereálie, med nebo jen cukr. Výhody jogurtu spočívají v jeho dobrých bakteriích, které jsme při výrobě dali do mléka. A přes noc se 100x rozmnoží. Kupovaný jogurt stojí na regálu v obchodě dlouho a živých bakterií je v něm velmi málo. Čerstvý, doma vyrobený jogurt jich má mnohem více, stejně jako výhod, které přináší. Až budete jogurt vyrábět příště, nemusíte si už kupovat z obchodu. Stačí do mléka přidat lžíci jogurtu, který jste vyrobili minule. Děkujeme, že jste se podívali na toto video. Pokud se vám líbilo, stiskněte tlačítko like a přihlaste se k odběru kanálu.